Jmenuji se Patrik Čižmár. Dobrou reportáž. Říkám, že televize Prima se to možná tohleto bude líbit. Je to tady o řidičovi, který jel případně asi do práce a něco se stalo. Jak si můžete vidět teďka, jsou tady prostě už od policistů vyznačeno, jak jel. Že jel ze zdola nahoru do kopce. No, tady prostě můžete vidět, jak to auto prostě skončilo, jako jo. Jak vidíte, že se to auto úplně opřelo o tamhle ty dva stromy vzadu. Ale podle toho, jak to tady vypadá, tak asi musel fakt nějak spíš jako kdyby mu něco vběhlo do cesty a hodil smyk. Pro divácké zprávy televizi Prima, Patrik Čižmár.